Nejdůležitější část sezóny mají před sebou hokejisté Mladé Boleslavy. Tým odehraje závěr základní části a poté už si všichni příznivci tohoto klubu přejí play-off. Cílem samozřejmě před sezónou jsme měli, že jo, nesestoupit a pokud možno nehrá baráž. Jo. Samozřejmě takový ty optimističtější prognózy byly nějaký předkolo tohle, ale říkám, dvě čtvrtky jsme hráli velmi dobře, nebo jsme, myslím, i bodově, že jsme na tom byli, když tam nějaký body nám taky utekly a bylo to po 18 bodech. V té třetí jsme měli velký propad, že jo, tam jsme získali 11 bodů a prostě projevil se takový útlum velký, ale já si myslím, že to bylo hodně tím, že skutečně to mužstvo bylo hodně zraněný, dlouhodobě jsme tam měli a lepili jsme tu sestavu prostě, jak jsme mohli a i zápasy, které třeba ve Zlíně a ve Varech, který jsme měli k bodovému zisku, prostě jsme nedotáhli, takže to si myslím, že ty body teď nám třeba chybí, ale zase po těch Vánocích nebo po tom novém roce jsme naskočili a i se nám to štěstí trošku vrátilo. Krize po 6 porážkách mezi 26. a 31. kolem se zažehnat podařila. Poté bruslaři sbírali tolik důležité body. Samozřejmě nad tím přemýšlíte pořád, že jo, a lámete si hlavu, proč. Říkám, jednu tu sem, to je jednoznačný, jako skutečně těch pozraňovaných hráčů a toho tam bylo takový množství, že si myslím, že prostě po každý hrál někdo s někým jiným a ta sestava nebyla kompaktní, takže ty pětky jednotlivý a ty trojice po každý hráli v jiném složení, takže i tohle to si myslím, že bylo pro to mužstvo těžké a byly zápasy, kdy jsme prostě lepili to z juniorů a z hráčů spučených z druhé ligy, že jo, takže to si myslím, jedna věc. Potom samozřejmě se děláte analýzy, bavíte se o tom, v čem bychom se měli zlepšit, protože si myslíme, že to mužstvo je solidní. Tak jsme se zaměřili v tom na to, na defenzivní věci, protože my jsme góly dávali, že jo, ale hodně gólů jsme inkasovali. Mladá Boleslav proto přivedla dva kvalitní obránce, Kočího a Holuba. Aktuálně je na tom tým po zdravotní stránce lépe, přesto několik otazníků zůstává. Malinko se to zlepšilo, ale pořád nebo stále nám chybí hráči Tomážika, že jo, nevíme, jak s ním bude, jak to s ním bude, že jo, Pacovský se zranil v posledním utkání, Ruška, že jo, takže ty zranění, nepamatuju si sezónu, kdybych takhle počítal ty hráče, že pořád někomu něco je, ale nejhorší je, že to jsou zranění dlouhodobá, takže v tom je trošku problém, ale uvidíme, ale co se týče, myslím si, tý nálady, odhodlání a tohle v té přestávce, už to pracovalo, i to bylo si myslím těma výsledkama posledníma, že je to trošku nakoplo a že trošku zase začali věřit a to chtění si myslím, že tam je velký, ale samozřejmě uvidíme, jak to prodáme. No. David Klesa, 1. Boleslavská, Škoenergo Arena.